Kolem! Pod! Bravo! Pod! Máte to povolený? Ano, ano, samozřejmě, od soudruha velitele. Mohl bych vás poprosit. Mohl byste... Usmívejte se. Děkuju, výborně. Co tu robit? Soudruhu majore, vojín Kefalín. Toho času ve stavu nemocný. A proč to neležíte? Keď jste chorý? Ano, ano, to budu muset. Mám horečku 38 stupňů, soudruhu majore. 38 stupňů. Já jsem mal na frontě aj 27 stupňů. A išel jsem na steč. Ura! Automaty, gulomety. A tak jsme těch bolševikov bili. Co to táram? Fašistov jsme byli. A na nějakou horečku jebem ti Boha jsme nekukali. Co to tu máte? To je zrcadlovka, soudruhu majore. Fotoaparát. A čo vy tu nás hentým bazmekom? Není jste vy ten americký špion? Nechcete odfotografovat naše kasárně? Priznajte se! Ne, ne, to ne. Jenom jsem si prohlížel zámek, ale to ne. Ale dovolil bych si navrhnout jednu malou změnu, soudruhu majore. Jakou změnu? Proč změnu? Co to trebete? Ne, tamhle ta věž, ta úplně kazí vzhled budovy. A ono to opravdu nevypadá moc jako kasárna Lidově demokratické armády. Ale možná, kdyby se ta koule sundala, tak... Tak... Gulu sundaj, hovoríte. Ano. Vy nejste špion, voják. Vy uvažujete pokrokovo. Jste marxista. Ano, ovšem, soudruhu majore. A otázky leninismu jste čítal? Ano, dvakrát, soudruhu majore. Mezi náma. Děkuju. Rozumíte ten? No, to myslím, že velmi dobře. Rozumím, soudruhu majore. To rozprávajte svoje staré matěry. Já jsem majorom a nevím z toho nic.